tak já jsem Miroslav Sikora, já jsem po druhý životě svůj závod na čtyřkolkách tady v Rušovanech, Supermotu, a jsou to nepopsatelné pocity to vyhrát tady před domácím publikem. Nevím, co k tomu říct, je to neskutečné, kdo to nezažije, neví. Když srovnám tenhle závod s klasickýma okruhama, tak je to tady určitě závodění víc na hraně, je to tady náchylnější k chybám a člověk prostě se nemůže dovolit tu káru pustit ven. Jednoduše se tady prostě bourá, takže ale je to hodně speciální, nikde jinde se to nejezdí. V republice je to úplně ojedinělý a myslím, že by se to mělo konat každý rok. Bylo to super závodit před domácím publikem, jsem hrozně šťastný, že jsem vyhrál, vůbec jsem to nečekal a chtěl bych poděkovat i organizátorům za super akci. Jsem Erik Provazník, úřadující mistr republiky v Supermotu a stal jsem se vítězem Hrušovan v roce 2019. Moc děkujeme všem za přípravu, za pomoc, děkujeme městu. Je tady navezeno desítky, možná stovky tun balíků na ochranu jezdců. Je tady terén, který je postavený přes noc. Jsou to neuvěřitelné věci, které se tady dějou a kluci to všechno zvládají perfektně připravit. Takže všem za to moc děkujeme.